Tak, Matěj Kamenec, Adam Jurka, startovní číslo 45, tak to už by mělo být pohárové auto. V tom prapravaženém boji, Otlovském, ve vší počestnosti. Protože u těch pohárových aut je to přesně o tom, že ta auta by měla být. Thank you.
Tak a teď budeme předávat poháry v hodnocení Opel Adam Cupu, protože pro druhé místo si dojeli v rámci hodnocení poháru Matěj Kamenec a Adam Jurka. Se dostáváme k vítězi Opel Adam Cupu na letošní.